Pojďte se mnou podívat, jak vypadá den wannabe hybridního sportovce. Ráno vstávám chvilku po 8 a hned vyrážím do kuchyně, kde mě vítá majitelka domu. Připravím si rychlou snídani plnou sacharidů, abych měl energii na běhání. Po snídani a hraním dopamínu z YouTube nestrácím čas, dávám si rychlou rozcvičku a vyrážím na dnešní výběh. Včera jsem cvičil nohy, takže jsem viděl, že dneska nechci lámat žádný rekordy, ale to pomalejší tempo bylo překvapivě i tak dost náročný. Když se vrátím z běhu, tak si uvařím rychlej obídek. Míchaný vajíčka, toasty s humusem a trochu zeleniny, ať si můžu říkat, že jím zdravě. Po obědě trochu domácí práce, vyložit myčku, naložit myčku, prostě typický recovery block. Odpoledne už si balím věci a vyrážím do školy na přednášku. Po ní si dávám procházku do lesa, čistá hlava, čerstvý vzduch, no a taky ideální výmluva, proč nic dalšího nedělám. Když dorazím domů, nakrmím kočky, samozřejmě první jídlo po návratu musí mít ony. Potom už si dávám rychlou svačinku, abych měl energii na druhý workout dne. Dneska dávám vršek, takže nic složitýho. Břicho, schyby, dipy a nakonec nějaká izolace na ruce a ramena, ať to trochu vypadá. Po gymu už jedu chill režim. K večeři mám zelený curry s rýží a kiwi a k desertu samozřejmě vanilková zmrzlina, protože balans musí být. Večer už jenom smutíčko do ruky a k tomu sledovat šipky s rodinkou, abych pak mohl vypnout mozek a jít spát.